Takže ahoj lidi, já bych se chtěl představit. Vlastně začínám nový, jsem nový youtuber takovej vlastně. Budu si říkat Gabis LP. Budu vlastně natáčet většinou let's play z her, já nevím, horory, GTA, lolko, možná většinou i Metin, jo. Můžete napsat dole do komentářů, jakou byste vlastně chtěli sérii her. No, něco o mně, tak já nevím, je mi 20 let, jo. 20 let, já nevím kolik vážím, vole, asi 50 kilo, piča, vole, se chudý jak kokot. Jo, mám hnědé oči, vole, zarostený jak Omar, vole, piča, vole, ze šeré zády, vole. Nevím, co bych ti to ještě mohl říct, vole, jako jo. Jako plánuju, vole, se dostat hodně daleko, jako, vole, to doufám. Odběratelé, lajky, zhlédnutí a tak dále. Jako jo, jak říkám, no, prostě jako, že ty videjka budou denodenně. Dneska už vole, si teďka uploaduju to Silent a ten druhý díl. Má to 18 minutek, takže si můžeš kouknout klidně. No, tohle je vlastně taky první taký vlog, kde se vlastně cítit, tak to s váma seznámit, vlastně říct o sobě. Když já o sobě nemám, nemůžu tak moc co říkat, víš, protože já jsem taky obyčejný debilek. Tak asi tak, no. Chci, aby se ti na mém kanále líbilo, aby se vzal na co koukat, zasmál se. Občas budu dělat i pičoviny, jakože také videa, možná i pranky. Jakože jsem zase nad Moravou, takže tady jakože ty lidináci jsou, bez novci nebo tak, takže se máte určitě na co těšit. Jinak budu točit určitě s kamarádama, kteří se budou v těch pránkech podílet a budou vlastně dělat pičoviny se mnou, no. Tak se mějte lidi, dejte už tak like, odběr, jo, okomentujte to nějak hezky. A držte mi palce, no, budu se snažit. Mějte se lidi. Čau.